magie života a smrti, raven Argóny, všude je plno úplatkářství a korupce, děti nechtějí poslouchat své rodiče a každý člověk chce napsat nějakou knihu. Je patrné, že se rychle blíží konec světa. Nápis na asyrské desce z doby 2800 let před naším letopočtem. Můžeme-li odpustit vydání špatné knihy? Pak snad jedině nešťastníkům, kteří píší, aby se uživili? Molière, chtěl bych tuto knihu věnovat všem milým lidem, které jsem na své cestě potkal, a těm ostatním v podstatě taky. Raven Argóny. Předmluva a úvod této knize jsou moje zkušenosti s hledáním co nejdelší životní cesty a základní a doufám, že i čtivý souhrn mé osobní filozofie, myšlenková neboli duchovní část cesty za zdravím a dobrou kondicí je nesmírně důležitá. Člověk se může neúnavně trýznit dietami, sportem, odvykacími kůrami a pěstováním askeze, ale pokud si neudělá pořádek v hlavě, nestane se vůbec nic. Uveďme si malý příklad, říká se, že příjemné věci jsou většinou nezdravé. Zatímco zdravé a užitečné věci bývají spíše nepříjemné. Pokud se budeme řídit touto zásadou, budeme se v životě, jako na potvoru, setkávat většinou s dost nepříjemnými věcmi. Zkusme však vynechat ze svého slovníku slova dobrý a špatný, pokud je užíváme v takovém tom obecném náhledu na situaci kolem sebe nebo je začněme používat víceméně s humorným nadhledem. Když začnete všechno posuzovat spíše podle toho, jestli se vám to líbí nebo ne, vyhnete se informačnímu zmatku, v němž se mnoho příjemných a užitečných věcí, vlastností a jevů snadno ocitne v negativním světle a naopak. Pokud se vám něco líbí nebo nelíbí, tak se to projeví automaticky, nemusíte nad tím sáhodlouze mudrovat, ani to složitě rozebírat. Již kdysi dávno jsem psal o tom, že není dobré urputně rozdělovat věci na špatné a dobré a zcela logicky se mi hned ozvalo pár koumáků, proč se tedy o tom zmiňuji jako o něčem, co je vlastně špatné. Když současně tvrdím, že není dobré rozdělovat věci na špatné a dobré, výrazný posun v pochopení kategorií dobra a zla nastane, když si řekneme, že nebudeme mluvit za ostatní, ale pouze sami za sebe. Pokud se mi nelíbí žlutá barva, tak to ještě neznamená, že ji mohu označit obecně za špatnou, stejně jako když mi chutná pivo, nemůžu se začít ohánět tvrzením, že pivní stezka je ta jediná cesta, která nás může vyvést ze současné mravní bídy a utrpení. Stejně tak, když mi pivo nechutná, nebylo by pro nikoho nijak dobré, kdybych začal všude vylepovat plakáty s hřímajícím Džugašvilim. Je čas, soudruzi, skoncovat s alkoholem, takže dobrá rada v tomto případě zní, mohu mluvit za sebe, sám nejlépe vím, co se mi líbí a co ne, ale nemohu to bezhlavě doporučovat ostatním. Když mi při nachlazení pomůže křenová placka, tak z toho nemůžu udělat tradiční čínskou medicínu? Stejně tak nemůžete nikomu doporučovat například běh, jogu, pohyb na zdravém těle, vegetariánství, veganství nebo bulimii či anorexii? Čili z obecného hlediska těch skutečně dobrých a skutečně a vyloženě zlých a špatných věcí je daleko méně, než se v naší společnosti traduje. Jednou jsem se zeptal několika známých, co považují ve svém životě za nejdůležitější, popřípadě, co bylo pro ně největším poznáním či ponaučením, které by chtěli předat dál. Přestože jsem od nikoho nečekal žádné zenové bonmoty, překvapilo mě, že jsem se nedozvěděl vůbec nic, až mě to vyděsilo. Život by přece měl být učební proces.
který nás nutí překonávat chyby a jít stále kupředu? Jinými slovy si myslím, že bychom se nikdy neměli zaseknout na mrtvém bodě a přestat přijímat nové věci. Sám pro sebe jsem vždycky měl několik jednoduchých pravidel, podle kterých jsem se snažil existovat. Například, spoléhej se především sám na sebe, o to víc dokážeš, o co méně si necháš vnutit. Pokud si cokoliv neuděláš sám, nikdo jiný to za tebe neudělá. Jdi si za svou věcí a nenech se odlákat z cesty. Nauč se odhadnout, co si přeješ, abys nebyl zklamán, až se to splní. Nikdy nikoho nepodceňuj a nekritizuj, nikdy neříkej, že jsi na něco starý, ale současně se nediv, když se ti kvůli tomu občas něco nepovede. Závist můžeš použít jako motivaci k práci na sobě. Pokud se ti podaří vzbudit závist u ostatních, věz, že štěstí a úspěch se neodpouští ani mezi nejlepšími kamarády, z toho plyne, že můžeš občas věřit důvěryhodným lidem. Ale o své peníze a o svou bezpečnost se musíš vždycky postarat sám. Nikdy netvrď, že duše je víc než tělo. Mohlo by se stát, že si tvé tělo začne z tebe a potažmo i z tvé duše dělat legraci. Vždy si rozmysli, co komu řekneš a své plány nikdy neříkej dopředu. Hledej svého osudového partnera. Neúnavně, pořád a stále, pokud se občas zadaří, není nikde řečeno, ani psáno. Na jak dlouho to bude, pokud máš pocit, že ti jakýkoliv vztah z jakéhokoliv důvodu nevyhovuje nebo ti přerůstá přes hlavu, odejdi co nejrychleji, pokud možno hned. Často se lidé handrkují, co je v životě nejdůležitější, jestli zdraví, společenské postavení, peníze, bohatství, vzdělání, zvláštní dovednosti, štěstí či rozum. Na prvním místě v současné společnosti stojí jednoznačně peníze, potom jsou zvláštní dovednosti, štěstí a rozum a nakonec možná dojde i na to zdraví. V podstatě se dá říct, že prakticky všechno se odvíjí od financí, non olet, peníze, nepáchnou. Myslím si však, že i kdyby nesnesitelně smrděli, tak se na jejich dramatické účinnosti vůbec nic nezmění. Protože se zabývám převážně psaním, tak většinu lidí nezajímám. To vyplývá už z podstaty věci, sepisování čehokoliv je kvalitativně něco úplně jiného než adrenalinové diskuze na sociálních sítích. Nehledě na to, že na sociální síti si může kdokoliv přečíst vaše názory zadarmo, zatímco za vydanou knihu nebo za článek musí platit, současně se ale zajímám o magii, psychologii, astrologii a rituály a často slyším otázku, kdo nebo co vlastně jsem, mák, věštec, astrolog, copywriter, spisovatel, autor. Lidé nemají rádi jednoduché věci a nemají rádi ani originální věci. Čím více je dychtivému davu předkládané duchovní dítě přejaté, osvojené, adoptované, neoriginální, odněkud vyhrabané, opsané a vytržené z cizích pramenů a z celkového kontextu, čili víceméně vymasturbované tím je díky obecnému chápání lepší a vzácnější, ukradená myšlenka je suprová, vlastní myšlenka, i kdyby byla geniální a dostali byste za ni Nobelovu cenu, nestojí za nic. Pokud něco řekl Zimmermann, vzbudilo to smích a všeobecný jásot? Když se k něčemu rozhodli Toltékové, tak se nad tím už dál nediskutovalo, pokud něco řekli sami za sebe jejich autoři. Nikoho to nezajímalo, když taťka řekne, děcka, jde se spát, může se modlit, aby za to nedostal vynadáno, když totéž řekne Kašpárek z Loutkového divadla, tak se jde spát. Prostý dav nemá rád nápadně chytré lidi, přesto je možné, že právě nastává doba,
která bude chytrým lidem přát daleko víc, než jakákoliv jiná doba, kterou bychom se snažili najít v minulosti. Dnes se můžete skrývat na internetu a nikdo vás nenajde? Nikdo se ani nemusí dozvědět, že existujete a na čem pracujete a nedoví se to ani váš soused, ani majitel domu, v němž budete bydlet. Nikdo nebude vědět, kdo vlastně jste. Nikdo nebude ani tušit, čím se bavíte, co ovládáte, jak jste na tom se zdravím, jaké jsou vaše názory, popřípadě životní cíle. Přichází doba, která bude individuálně založeným, chytrým a geniálním lidem přát daleko více, než tomu bylo doposud. Mnohokrát jsem slyšel názor, jestli se náhodou nesnažím utíkat z reality. Jako kdyby se dalo nějak vymknout z reality či jakkoliv uniknout. Všechno je realita, i když budete praktikovat a cvičit astrální cestování, stále budete zaseklí v realitě, jak hřebík v prkně. Nejde se ocitnout někde mimo, to nedokáže ani totální mimoň. Nic, co je mimo realitu, neexistuje. Smutné na celé věci je, že život není to, po čem toužíme, ale to, co skutečně žijeme, což zní blbě. Už když se to vysloví, ale je to pravda, a možná právě proto. Mundus vult decipi. Mundus vult decipi, svět chce být klamán, je paradoxní, že o nejzákladnějších věcech své existence nevíme vůbec nic. Nevíme, co je život, kde se tu vzal, ani co je jeho podstatou. Většinou ani nevíme, jak naložit s vlastním životem, což je zase podstatou naší existence a našeho osudu. Je otázka, jestli se máme nechat unášet proudem událostí nebo se urputně snažit změnit všechno, co se nám nelíbí. Věda se zabývá materiálními projevy života, ale jeho podstatu nezná. Dalo by se říct, že člověk je schopen život zničit v jakékoliv jeho podobě, ale nedokáže jej vytvořit. Nedejte se zmást tím, že vyrábíme umělou hmotu, manipulujeme s geny, nebo pěstujeme děti ze skumavky. Je to stejné, jako když máme vlasy a zkoušíme si je barvit, stříhat, česat, ondulovat nebo si na ně dáváme trvalou, ale když je nemáme, je dalšími, úspěšnými, experimenty konec. Dar života si jistě zaslouží, abychom s ním zacházeli opatrně. Z vesmírného hlediska může naše existence vypadat jako krátký bezvýznamný okamžik, přesto si myslím, že není tak úplně jedno, jak s touto chvílí naložíme, protože kvalitu svého života si vytváříme sami svým správným či nesprávným chápáním věcí kolem nás. Už dávno jsem si poopravil tvrzení o tom, že každý má svou vlastní pravdu a říkám, že pravda je jenom jedna, ale každý má svou vlastní lež. Je jedno, je-li tato lež milosrdná nebo ne? V každém případě znamená odklon od pravdy. Co takový odklon znamená, vidíme všude kolem sebe. Nejsou to jen války a ekologické katastrofy, ale i zbytečně nemocní, nešťastní a předčasně stárnoucí lidé. Co je vlastně ona pravda a jak ji můžeme poznat? Mnohokrát jsem slyšel otázku, jestli existuje Bůh, jak může dopustit, aby existovala všechna ta krutost a nespravedlnost, která je kolem nás, a já sám jsem se kolikrát ptal, jestli to má člověk v hlavě v pořádku, jak může dopustit, aby krutý a nespravedlivý, prokazatelně psychopatický jedinec dokázal ovládat životy milionů jiných lidí. Máme přece svobodnou vůli a můžeme se svým životem do velké míry nakládat, jak sami uvážíme. Bohužel jsme přestali rozumět přírodě a přestali jsme chápat sami sebe, začali jsme se spoléhat na racionální část svého rozumu a přestali jsme naslouchat pocitům a instinktům.
které jsme odsunuli do oblasti jakýchsi temných pudů a negativních impulzů, stačí si uvědomit, jak jsme se zachovali k daru sexuality, díky níž vůbec existujeme, můžeme si představit, že původně byla logika a cit v našem mozku v rovnováze, potom se s naším vědomím cosi stalo a v myšlení začala převládat logika, čili racionalita. Každá disharmonie na duševní úrovni se ale časem projeví nepořádkem na fyzické úrovni. Ze světa lidí se stal svět mužů, žebříček hodnot ovládla destruktivní technika, ničení přírody, války, nemoci, politika, ekonomika, neschopnost samostatně myslet a touha patřit k nějaké organizaci. Jakmile člověk přestal samostatně myslet a rozhodovat se sám za sebe, stal se, zcela logicky, členem stáda nemyslících tvorů. Je zajímavé, že to samé mínění máme o zvířatech, končících své životy na jatkách, stejný osud však čeká i nás, když za sebe necháme rozhodovat jedince, kteří by jen stěží prošli pohovorem u psychiatra, ať už jsou to Stalinové, Hitlerové, vůdci, chlebodárci, politici, samozvaní mluvčí, spasitelé nebo zakladatelé sekt, to všechno jsou lidé, kterým beztrestně dovolujeme, aby za nás mluvili. Zapomněli jsme na vlastní vnitřní svobodu a začali akceptovat rituály moderní doby. Na rozdíl od primitivních časů, kdy lidé ještě žili v souladu s vesmírem, jsme se dostali až na pokraj existenční propasti. Jeden můj známý, už starší člověk, velice rád řídil auto, patřil k těm řidičům, co jezdí hlavně v sobotu a v neděli a při jízdě mají na hlavě klobouk, protože jezdil pomalu. Obvykle jel v čele dlouhé kolony, když se to stávalo pravidelně, udělal z toho závěr, že ostatní v něm poznali zkušeného řidiče, jedoucího na spotřebu a tak se rozhodli jet podle něho. Tento jev se stále dokola opakuje v různých modifikacích. Někdo zastává důležitý post, je přesvědčený o své nenahraditelnosti a užitečnosti, ale ve skutečnosti jen všechno brzdí a zdržuje. Spousta lidí žije svou funkcí a opájí se svou falešnou autoritou, která po odchodu ze zaměstnání mizí jak pára nad hrncem a zůstává jen nešťastník, který nerozumí světu. Často má pocit, že zmizela část jeho osobnosti, na umělých autoritách přitom záleží, co budeme jíst, co budeme pít, na co se budeme smět dívat, jak dlouho budeme stát ve frontě na jídlo, co bude povoleno číst, co přitom budeme mít na sobě a kde a jak budeme bydlet. Na umělých autoritách stojí celý moderní svět a celá naše budoucnost. Dítě, které je většinou počato jako naprosto dokonalý tvor, je od svého početí obklopeno dospělými. Jsou pro něho něco jako bozy, ovlivňují jeho osud ještě předtím, než se narodilo. Rodič, který by často sám nutně potřeboval pomoc, se stane bohem, vládcem, začínajícího malého tvorečka. Stane se umělou autoritou, zodpovědnost, kterou bychom měli mít sami za sebe, jsme přenechali jiným lidem, z toho plyne i víra v jakéhosi mesiáše, vůdce, který se odněkud vynoří a vyřeší všechny naše problémy. Zapomněli jsme, že symbol onoho spasitele znamená naše vnitřní já, stručně řečeno, jde o program harmonie, který je každému vrozený, ale zůstává potlačen, platenci, obvykle se začne alespoň na přechodnou dobu projevovat ve zvláštních stavech vědomí, což může nastat třeba při meditacích, ale také po požití drog nebo ve stavu extáze. Celá tato záležitost byla bohužel zprofanována teorií o nadčlověčenství. Nicméně touha po dokonalosti je v každém z nás, je to naše vnitřní, potlačené já.
Existuje nějaký návod, jak být šťastný a žít v souladu se svými touhami a přáními? Ano. Pokud přestaneme hledat štěstí mimo přítomnost a když najdeme cestu ke svým nejniternějším pocitům a k podvědomí, kde je klíč ke správnému způsobu života? Jakmile najdeme cestu k sobě, najdeme ji i ke svým blízkým a k ostatním živým bytostem? Samozřejmě, že se tato slova dají označit jako tisíckrát omleté ezoterické bláboli, to však nic nojbírá na jejich platnosti. Často se také říká, že je důležité naučit se radovat s maličkostí, pokud třeba za maličkost bereme i to, že jsme našli dost nepravděpodobné podmínky pro život v jakési vzduchové bublině na vychladlém povrchu rozžhavené koule, řídící se nehostinným vesmírem, učme se cílevědomně radovat z příjemných, leč důležitých věcí, naše nálada by neměla být závislá na umělých náhražkách, pro náš harmonický vztah k životně důležitým přírodním zákonům, přece není rozhodující, jestli budeme mít možnost cpát se sladkostmi nebo jestli naše sportovní družstvo postoupí do finále. Kolikrát jsme sami za sebe přestali toužit a realizovat své osobní plány? Proč mladým lidem se smějeme, že jsou naivní a mladí, nesnášíme je kvůli jejich nespoutanosti? Rebelství bez příčiny a neuznávání autorit. Těšíme se, že jim někdo ustřihne nebo alespoň přistřihne křídla. Ostříhá vlasy a pošlape iluze. Vyznáváme kult reality všedního dne? Kdysi dávno jsem četl o muži, od něhož celá rodina odešla do sekty Řád slunce. Po srdcerivné výpovědi o tom, jak ho opustila manželka a oba synové a jak jim později už nemohl pomoci, končil s tím, že by se měly zakázat pořady o ezoterice a parapsychologii. Tento člověk dokázal od sebe odpudit své nejbližší a ještě se rozčiloval, že hledali jinde to, co jim on sám nedokázal dát. Největším lákadlem pro vstup do jakékoliv sekty jsou téměř vždy chybějící city a chybějící iracionalita doma. V rodině člověk málo kdy utíká z prostředí, kde je spokojený. Na tohle pravidlo si vzpomeňte vždy, když uslyšíte, že nějaká žena v roli rafinované milenky odlákala muže od rodiny, kdyby byl ten chlap v pohodě a spokojený, tak by ho ani ve snu nenapadlo, že by měl utíkat, kam a proč, pokud ale není v roli rozmazlovaného manžela a musí žít ve stresu a v neutuchajících hádkách, odešel by okamžitě i v případě, kdyby mu někdo nabídl roční ubytování v levném pokojíku v béčkovém hotelu. Spokojeného chlapa od rodiny neodtáhnete ani párem volů a jako volové se většinou ukáží ti, kteří se o něco podobného pokusí. Je dobré vždy vidět a vnímat realitu a neposlouchat bajky, kterými se nás snaží krmit psychopaty. Zakladatel pozitivního myšlení Prentice Mulford psal o existenci myšlenkového proudu věčné blaženosti, úspěchu, zdraví, krásy, štěstí, blahobytu, lásky a inspirace. Do tohoto proudu se nám podaří vstoupit, když uvolníme své myšlení a dostaneme jeho racionální a iracionální část do rovnováhy. Harmonický stav mysli se dnes popisuje jako rozšířené vědomí, do něhož se lidé snaží dostat pomocí umělých prostředků jako jsou drogy, holotropní dýchání, extatické tance, meditace, koncentrace, modlitba, askeze, tantra, satanismus či hledání hranic svých možností, snaha o trvalé dosažení dimenze pravdy, však většině lidí chybí. Protože k tomu by se skutečně museli od základu změnit a potom by už samozřejmě žádné umělé prostředky nepotřebovali. Naše společnost se dá charakterizovat jako společnost, která zbožňuje peníze a extrémní výkony. Pokud někdo nemá peníze, může se k ním dostat nejlépe tak,
že se v něčem propracuje k rekordním výsledkům. Výkon samozřejmě souvisí se sportem a bohužel právě díky snaze dosahovat stále vyšších a nesmyslnějších výkonů, přestává obzvláště profesionální sport být sportem, tedy něčím, pomocí čeho by se naše tělesné schránky měly po dlouhá léta udržovat svěží, funkční a zdravé. V této téměř holé větě se skrývá největší paradox našeho současného, moderního, myšlení. Toužíme po nejvyšším výkonu, toužíme po dosažení jakéhokoliv rekordu, zlaté medaile, prvenství, označení, jednička, áčko, vítěz, neporazitelný, nepřemožitelný, nejbohatší, nejsilnější. Nejrychlejší, ale pozor, za každým vrcholem je už jenom cesta dolů. Pokud bychom chtěli žít a bydlet na vrcholu, tak si asi budeme muset zvyknout na truchlivou samotu. Protože moc přátel se k nám nedostane a zakládat někde na vrcholu skály nebo i kopce kolonii, město nebo stát, popřípadě národ není ta nejlepší myšlenka. Od toho jsou nížiny. I když je žádné extrémní a často bohužel i zbytečné výkony nezdobí, právě jsme se dostali ke slovnímu spojení extrémní a zbytečný, nebo také extrémně zbytečný.